to musíme. Táži se vás, pane Žiniku, Marku Škrovičku, zda uzavíráte dobrovolně a z vlastní vůle smrtek se zde přítomným hrvěstou slečnou Eliškou Slavníkovou. Ano. Děkuji. A nyní se táži vás, slečno hrvěsto Eliško Slavníková, zda uzavíráte dobrovolně a z vlastní vůle smrtek se zde přítomným ženichem panem Markem.
Yeah.